Strana 21 před třetím cvičením je další žlutý rámeček, kde je popsáno dělení desetinných čísel čísly 10 100 000. Zjednodušená pomůcka. Při dělení desetistém tisícem posunujeme desetinou čárku doleva o tolik míst, kolik nul má dělitel. Pamatujte, Připíšeme-li před celou část desetiného čísla libovolný počet 0, jedná se o zápis stejného čísla. Tak počkat, to si musím nějak představit. 3,6. Jo, a tohle to je také 3,6, když je tady 1 nula a tohle to je také 3,6, i když jsou tady dvě nuly předtím. Na co to budeme potřebovat? Uvidíme. Tak, jdeme dělit čísly 10 100 tisícem. 314 děleno 10. Tak jak to tady je? Posunujeme desetinou čárku doleva o tolik míst, kolik nul má dělitel. Doleva. Takže doleva. Tak, dělitel má jednu nulu, že jo? takže o jedno desetinné místo. Rovná se 31,4 desetiny. 314 děleno s tém. Stovka, dvě nuly, dvě desetiná místa, posun doleva. 1, 2. Rovná se 3,14 setin. No a ještě 314 děleno tisícem a tady bychom, když bychom, tady jsou tři nuly, posun o tři desetiná místa doleva, tady něco ještě by mělo být napsáno, ano, a tady je ta nula a teď už to můžeme vydělit úplně krásně, takže jedno, druhé, třetí místo, 0,314 tisícin. Schrnující tabulka, dělíme Desetí posunujeme o jedno desetinné místo doleva. Dělíme s tém, posunujeme desetinou čárku o jedno, dvě desetiná místa doleva, dělíme tisícem, tři nuly, o tři desetiná místa doleva. Jeden, dva, tři. Vysvětlení pochopili? No, jestli ještě ne, tak určitě to pochopíme tady na tom třetím cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte. 51,72 setin děleno deseti. Desítka má jednu nulu. Dělíme, budeme pohybovat desetinou čárkou doleva. Šup! Takže 5,172 celých 172 tisícin. Jo, tohle to je podobný, to si vypočítáte. Zkusím dělenostem. Stovka, dvě nuly, dvě desetiná místa doleva. Raz, dva, jedna celá, třista čtyřicet dva tisícin. Tak, zkusím si ještě tis, dělit tisícem. Tři nuly, tři desetiná místa doleva. Jeden, dva... A já si tady připíšu a bude to takhle lepší. Tak 0,481 tisícin. Pochopili? Tak to zkuste sami, přerušte si video a za chvíli si porovnáme řešení. Máme? Tak jak by to asi mohlo být 4, 891 tisícin systém 1,875 tisícin. Pozor, tady bych si toho dopsal víc, 0,79 tisícin. Děleno, ste, děleno, pozor, 10, deseti. 3,2 desetiny, děleno, tak to mám vlastně tady desetinou čárku a posunuji sem, takže 0,3 desetiny, 0,43 setin, raz, dva, a tady jsem si přidal a tady si to takhle dopíšu, raz, dva, 0,4 setiny. Tak, moje kontrolováno s vašími výsledky a já si myslím, tohle bylo náročnější, Tady jsme to taky nespletli a tady také ne. Tak, jak jste na tom pochopili? Já si myslím, že ano, a jestli ještě tam je trošičku něčeho k nepochopení, tak se podívejte na další cvičení.